Co by se stalo, kdyby dva Minecraft hráči, kteří vždy hráli na normální obtížnost a většinou to vypadalo takhle, najednou hardcore zapli? Dokážeme přežít ve světě, kde jedna smrt znamená konec hry? Sledujte a dozvíte se to. Ahoj, tady Terina. Ahoj, tady Paker a my vás vítáme u prvního videa z našeho hardcore světa. Co nás v tomto videu čeká? Hlavním cílem je najít Stronghold. Zvládneme zabít draka? Nebo nás ještě přestupem do portálu rozeberou silverfishky a přijdeme tak o vše? Máte se na co těšit. Na začátku jsme teda měli problém trochu s nahráváním, ale dělali jsme to, co každý. Natěžili dřevo, natěžili cobblestone na nástroje, upekli jsme pár steaků, natěžili železo a pak i nějaké diamanty. Našli jsme si nějaké místečko na naší základnu hned vedle vesnice, kterou jsme tak trochu zdecimovali. Vesničany jsme teda odvezli na vodu, abychom jsme s nimi mohli udělat pak nějaké ty trady. No a stala se taková nehoda malá. Mezi tím, co si Terina stavila kumbal, jsem našel spawner na zombíky, což se nám docela hodilo. Potřebovali jsme celkem dost levelu na enchanty. Tak jsem od spawneru vykopal na každou stranu 4 bloky, vylil pár kyblíků vody a udělal takovou klasickou mob farmu. Armadilla v tomto světě asi neexistují, tak můžeme být rádi alespoň za tohle. Vytradovali jsme s vesničanama mending, trochu jsme si vylepšili věci, nazbírali jsme nějaký obsidián a... byli jsme trošku vyděšený, přece jen je to náš první hardcore, ale let's go. Náš cíl byl najít fortresku, získat nějaký blaze rody na ender oči a potom i nějaký ty netherwarty. No a po dlouhém hledání jsme konečně něco našli. Trošku jsme si postavili cestu k fortresce, ať se nám tam pro příště líp chodí a začali jsme hledat spawner na Blaze. Který samozřejmě nebyl zas tak daleko, byl skoro u nás a můžete vidět strach v mých očích. No a tady teprve začíná sranda. Potom, co se Packer konečně rozhodl vyšplát nahoru, jsme pokračovali v získávání blaze rodu. Něco málo jsme měli, ale rozhodli jsme se ještě vrátit pro nějaký to zlato, aby jsme mohli s piglinama vytradovat fire resisty. No, po vytradování jsme cestou k fortressce měli další menší problém. A ne, Ghast to nebyl. Mezitím, co jsme se prali s Ghastem, jsem nějak nešikovně odhodila střelu na zombie fight piglina a neříkám, měli jsme pak trošku problémy. Postupně se pak totiž
přidávali k ním další a další a no, uvidíte. Packer se potom snažil zastavit, protože kdyby skočila teď dolů, tak je to okamžitá smrt. No a mezi tím, co mi stavil schody dolů, se připojovali další. Potom, co mě Packer vysvobodil, jsme šli znovu dobývat fortresku, abychom získali nějaké netherwarty na lektvary. V Nedru jsme ještě zabili pár endermanů, akorát jsme byli daleko od našeho portálu, tak jsme postavili nový. Packer s tím počítal, tak byl na to připraven. Akorát jsme se ocitli moc daleko od naší základny, tak jsme si udělali menší procházku, kdy jsme během toho našli pillager outpost, ochočili pár psů, kde mi Packer 2 z nich zabil. Počkej, ale já jsem ti toho psa nezabil. Já jsem zabil creepera a sweeping edge možná trošku bouchnul do toho tvýho psa a pak mě pokousal a o zbytek už se postarali moji psy. No, jenom aby. Pak jsme se vrátili domů, tam jsme vykraftili pár očí a vyrazili do Strongholdu. Portál jsme aktivovali. Vyděšený tam skočili, kde jsem si teda myslela, že uhořím, protože se mi to buglo. Ale jsme tu a jdeme zabít draka. Mezitím, co jsem se dostala na ostrov, tak Packer tam měl menší pletky s endermanem. No a já pak taky.
Draka se nám podařilo úspěšně skolit a my byli rádi, že jsme to přežili. Teď nás ale čeká ještě výprava pro elitry. Postavili jsme si příjemnější cestu k portálu a vydali jsme se hledat Encity. To jsme ale nevěděli, jak dlouhá cesta nás ještě čeká. Popravdě hledání Encity bylo horší než likvidování draka. Měli jsme to štěstí, že jsme našli 4 a bez lodi. No a po 3 hodinách, co už jsme to plánovali vzdát, najednou... Vyšplhali jsme se nahoru, s radostí jsme vzali elitru, hodili na ní unbreaking a mending. Packer mi dal nějaký raketky a zaletěla jsem mu pro druhou. Předtím, než jsme zakončili tuto výpravu, jsme ještě pozbírali pár shulker shellů na shulker boxy, protože ty se vždycky budou hodit, ten model v Českách je různej. A vydali jsme se domů. No a já si myslím, že tahle dnešní výprava byla úspěšná. Máme elitry a zabili jsme draka. To by bylo pro dnešek vše. Doufáme, že se vám to líbilo a budeme se na vás těšit příště. Tak Tak ahoj. ahoj.